Připomeňme, že šumné stopy volně navazují na 66 dílů dokumentární série Šumná města. Průvodcem a spolu scénáristou obou cyklů je, jak jsme viděli, architekt a také herec David Vávra. Dobrý den vám přeji. Dobrý den. Nejnověji tedy jste, jak jsme viděli, i v té upoutávce navštívili Švýcarsko. My už jsme mohli vidět dva díly, já jsem se oba samozřejmě pustila, ale jsou i k vidění na i vysílání, to znamená, pojďme pozvat třeba diváky, kteří ještě neviděli první a druhý díl. E, takže První jste nazvali za pravdu. Zamíříme s vámi do Kostnice. Kam ještě? No tak my jdeme po takových těch oficiálních stopách česko-švýcarských vztahů, které jsou ve svitu kostnických jisker Jana Husa. Začínáme úžasnou realizací, která je na Betlemské kapli a je v Kostnici. A pak dál stopujeme tyto česko-švýcarské vztahy až do doby, kdy. Tomáš Garik Masaryk v Ženevě víceméně napsal křestní list naší republiky, takže docela ty vztahy jsou hluboké a, a pak v době reformace samozřejmě a tak dále. Mě, asi na mě nejvíc zapůsobila ta stavba zvaná Geteanum architekta Rudolfa Steinera. Jaký zážitek byste měl z prohlídky té stavby? Tak já jsem tam byl asi už po čtvrtý, takže ten, takže už jsem si na to zvyk a ten první byl hodně expresivní. Je to uh, hodně svébitná a uh, do sebe se soustředěná stavba, která možná někomu poprvé přijde, že je trošku změřítka nebo že to gesto je příliš velké. Rudolf Steiner byl teda filozof, uh, ale zasáhl řadu oborů. Teda. Včetně třeba biodynamického zemědělství a podobně, etického bankovnictví že? a Valdorské školy. A takže byl vlastně amatérským takovým architektem a je, je, to neotřelý a nikde jinde jsem takovouhle stavbu třeba neviděl. My tam zmíníte taky, že to je v některém úhlu pohledu třeba až děsivá stavba. Mě zajímá, když někde natáčíte, můžete vy si dovolit vlastně takhle některou tu stavbu. Tohle není špatné slovo, ale někdy v rámci těch 55 a 66 dílů. Řekl jste o některé stavbě, že je třeba ošklivá. Můžete si to dovolit? <laughs> tak my si doufám, můžeme dovolit zatím všechno. Máme svobodu a demokracii. Ne, já myslím, ale... když tam natáčíte, že jsou potom naštvaní, že se tam natáčela, řeknete třeba, že se vám to nelíbí. O, Steiner už nežije teda, ale... tak potom. Ale my teda... Obecně v šumných městech i stopách a stopách zvlášť vlastně jsme víceméně laskaví mm. a už tím, že si vybíráme ty stavby, které jsou harmonické, tak je to jasný, že spíš o nich budeme mluvit pozitivně než negativně. A vlastně nás už jak ten svět je rozporuplný, tak spíš jsme na té straně těch pozitivních hodnot, protože ty negace, když jsem se jenom díval na váš pořád a zprávy z oděsy, hmm. jsou děsný občas, tak se snažíme vlastně spíš jako. Ukázat to, že to lidstvo se taky dokáže pohybovat nějakým dobrým směrem. Vy to v tom díle prvním také zmiňujete, že se ve Švýcarsku mluví třemi potažmo čtyřmi jazyky, mimochodem taky německy. prosvištěl jste si nějaká slovíčka z Alezgute? No tak hned na začátku teda čtvrtého dílu potkám architekta Miroslava Šika a říkám mu Alezgute. A on mě odpoví, bylo to i v ukázce, Alezgute, čau. Vy tam připomínáte také uprchlíky z Československa, kteří našli ve Švýcarsku azyl v roce 68. Jak hodně jich bylo, to vlastně i se propojuje s tou současností, když jste zmínil Ukrajinu a Oděsku. No, myslím, že jich, abych teď ne, neřekl z pra, špatnou informaci, myslím, že jich bylo nějakých 30 až hmm, 35 tisíc. Samozřejmě Švýcarsko rádo přijalo tyhle ty emigranty. Švýcarsko vždycky čeká chvilku, ale pak je velkorysí. Tam, když se na někoho zeptáte, tak má, je na začátku poněkud chladnej. Ale když zjistíte, že řešíte problém a že opravdu něco potřebujete, tak jsou pak velkorysí. A stejně tak to možná bylo s tou emigrací. Navíc teda e, přicházela tam inteligence, která samozřejmě povznesla zase švýcarské hospodářství výš. Připomenul jste divákům třeba také spisovatele a scenáristu Karla Michala, který napsal mimo jiné scénář k filmu Bílá paní. Jak vy zjistíte to, že tam bydlel a kde bydlel? Jaké jsou jak si detailní ty rešerše, než se do Švýcarska vypravíte? Tak já měl ke Karlovi Michalovi vztah od asi 12 let, protože jsem četl ty bubáky pro všední den a byla to pro mě v té době úplně jako prostě objev a uh, dokonce jsme ho si četli i tuhle knížku i ve škole jako téměř povinnou četbu, nebo když jsme měli suplování, tak já ji měl vždycky s sebou a, a vytáhl jsem ji, jo? Ale uh, byla, tohle byla knížka, z který jsme hodně čerpali od pana Kamena a tam vlastně jsme řadu těch, těch informací našli. A pak jsme si je samozřejmě ověřovali na místě i, Podívejme se na ukázku z toho prvního dílu Šumné stopy. Co jen osobností skrývá ta malá země, švýcarská imprese vytryskne země, Faust se koupe v z Géta, je zde každému dán. Rudolf Steiner Getteánu euritmicky roztančí, Mark Twain i Karel Máj v příbězích si vystačí. Franz Kafka počítá plochu všech hor a údolí. Švýcarsko má pak větší rozlohu než jakákoliv země v okolí. V mlhách je snad soumrak bohů. Friedrich Nietzsche i Richard Wagner s tím pomohou. Každý tu skomponuje to, co přežije. Bouslav Martinů, třeba řecké pašie jste opravdu fenomenální v tomhle. Jak zjíkají scénáře ke každému dílu? Uh, tak my si je s Radovanem Lipusem rozdělujeme a vždycky ten, kdo je napsaný jako první to píše a druhé je mu oponentem. Ale tohle byla taková báseň, která ze mě vytryskla, kterou jsem psal, myslím, rok před tím natáčením a je asi čtyřnásobná, ale ta se tam nedala dát, protože jsem měl všechny ty literáty a hudební skladatele, kterých prostě je strašný množství. Je to zvláštní, že vždycky to Švýcarsko přimělo ty lidi k nějakému velikýmu výkonu. Jo, že. I vás tedy. No, tak já jsem to psal zrovna v Chorvatsku, teda, ale ta, tu ideu jsem si sebou přinesl, no. A třeba to tam zaznělo, že Franz Kafka, a to občas někomu říkám, jo, že Franz Kafka řekl, že když se spočítá ta plocha těch údolí, tak Švýcarsko je vlastně větší než třeba Francie. Jo? A to je takový krásný moment, protože Franz Kafka, myslím, chtěl s Maxem Rodem napsat průvodce po Švýcarsku, ale myslím, že ho nenapsali. Potom je tedy druhý díl, ten má název Ivan Koleček, třetí díl Jura Oplatek, čtvrtý díl Miroslav Šik. Možná jsem nenašla, co bude v páté epizodě. V páté epizodě, která se jmenuje Dialog přes Alpy. Tak to bude dialog přes Alpy, to znamená, že jsou to vztahy, jak švýcarský architekti ovlivnili podobu třeba našich památek v renesanci. takže třeba známý Rondel v Vindřichově Hradci, jeho tvůrcem je, Ital je architekt z Tyčína, z Pomezí na švýcarsko-italské hranici. A zase naopak, jak dneska mladí architekti, ovlivňují nebo dostávají zakázky ve Švýcarsku. A je to teda skvělá zpráva, že dneska 35-letí architekti mají svoje vlastní ateliéry ve Švýcarsku. že pracují v těch týmech, ale už vlastně sami realizují tam stavby a máme tam manžele Gabašovi, kteří shodou okolností teda tak jejich ateliér vyhrál expo, příští expo v Japonsku. No a pak třeba je tam Vendula Urbanová, která udělala úžasný takový rodinný dům a s řadou teda promyšlených detailů. Všechny, všechna ta architektura ve Švýcarsku je vždycky vysiz, vysezená, trpělivá a nesmírně harmonická a taková poctivá. A, a vedle toho je to, že Švýcaři teda přijmou tu novou věc, Docela teda velkorysé, že vidíte opravdu radikální stavby na vsi, ale vedle toho vždycky nechávají ty jejich původní stavby dožít. Do posledního doch, dechu prkna, nic se neodstraně, co slouží tam je, takže ty vesnice jsou historický, autentický a vedle toho moderní. A to. No. Když se zeptám šířej, tak šumné stopy už jste natáčeli v Japonsku, v Srbsku, v Austrálii, na Novém Zélandu. Jak probíhá ten výběr? Nejprve máte stavbu, kterou byste chtěl vidět a potom začnete dohledávat, co ještě by na tom místě se dalo, jak si natočit nebo jak, jak s tím no, pracujete? něco tušíme, proto si tu zemi vybereme. Máme to veliké štěstí, že tam můžeme jet rok předem, hmm. protože tu zemi z Google nebo z průvodce nepochopíte, jo? protože v té zemi musíte chápat i to, jak to tam vzniká, jak tam zapadá slunce. Na Novém Zelandě, Zelandě, slunce vychází na západě a zapadá na východě. Když odšpuntujete umyvadlo, tak nebo teče takhle, ale takhle. Jo. A najednou to, a včetně jídla, včetně toho, jak je, vystoupíte z letadla a nasete něco jiného. Takže člověk to musí poznat tu zemi, navštívit ty zásadní stavby, o které ví, mít místního historika, architekta nebo naopak někoho, kdo napsal nějakou knihu a na základě těchhle, těch několika stavebních kamenů k tomu vy dodáváte ještě ten píseček takhle kolem. No a jak dopředu už vlastně uvažujete o těch dalších dílech? To znamená, my teď vidíme Švýcarsko a vy už někam cestujete nebo někde ne, jste ne. byl? Tak my jsme teď měli asi pět let e, mm -hmm. přerušení, já jsem měl nějaký zdravotní problémy, byl covid, takže to Švýcarsko bylo naplánované asi před pěti lety natočilo se loni, vysílá se nyní a nyní zase půjdeme asi do televize a budeme tak prosím vás, my takhle... A my bychom... jde o to, jestli máte rozmyšleno nějaké právě, nějakou no, zemi, kam byste chtěli. My už máme 59, nám zbývá sedm, jo, 7, jo <laughs> takže my už jako nechceme to točit do, do smrti, jo, my bychom zase 66, 66, hmm. no a rádi bychom, protože by, myslím, že by to bylo teda dobrý mít to, co bylo dřív naše Československo, takže mít podkarpatskou Rus... A možná ještě čas Ukrajiny a Slovensko. A já teda mám rozmyšlený poslední záběr, který by měl být v Košicích. V, rest, v, hospodě u Golema, kterou jsem náhodou projektoval, kde je část pražské dlažby, tam bych chtěl jít k tomu Golemovi a ten by mě tak jako hodil zpátky, ale mezi tím ještě hodně těch otisků a stop. No a když připomenu ještě seriál, který předcházel šumným stopám a to byla šumná města, tak za ta jste dostali, nebo za ten seriál jste s režisérem a radovalem Lipusem dostali cenu České komory architektů za popularizaci architektury. Jak hodně si vážíte tohoto ocenění od kolegů? No docela hodně, ano. Nemůžu říct, nevážíme, jsme rádi, ano. A no tak je to, je to samozřejmě, protože pro řadu architektů naše forma byla trošku uh, příliš populární. A to byl na začátku, jsme říkali, ať vlastně na tu komerční televizi člověk nepřepne po dvou minutách, ale aspoň po pěti, nebo jo, aby tam byli, jak se, jo, aby tam vlastně ten divák dostával vždycky nějaký podnět, nějaký třeba komický scénce, která pro mě někdy je teď trošku na kraji, ale, ale zase nějaký lidi třeba baví. Tyhle ty scénky možná hmm. víc než ty vzdělení architektonický, ale tím my se snažíme udržet pozornost a sdělit něco o architektuře. No tak krásně jste to skloubili, odborníci vám dali cenu, diváci se dívají, pořád mají rádi, nebo všechny ty cykly. Tak jste to dokázali krásně jo, harmonizovat. Dě, děkujeme. <laughs> Pojďme z jiného soudku. Před lety jste se načas spojil svůj um také s tímto prostorem, protože no. vy jste byl architektem pořadu, který navázal na Studio 6, jmenoval se Dobré ráno s Českou televizí, pak se to zase přejmenovalo, teď už je to zase Studio 6. Nicméně v tom mezičase jste byl tady tím architektem. My si tady podíváme na obrázky, které, jak to tady vypadalo. Jakou koncepci jste tehdy volil, jak jste k tomu přistupoval, k tomu prostředí? Tak já jsem chtěl vnést do té naší společnosti, která tak žije tím každým dnem, vy to tady teda, je to dobré ráno, musíte říkat, co je, tak tomu, co se přesně stalo, jaký bude počasí, tomu přidat něco, co je e, na to, že si můžete říkat, co chcete, ale ten bámbu má jaro stejně, léto stejně, podzim, zimu, a aby to studio se vlastně proměňovalo, aby jsme vzdali určitý hold, nebo měli určitou pokoru k tomu, že jsou tady roční období a je tady nějaký chod den noc a my můžeme dělat, co chceme, ale nic tím neuděláme. Tak jsem tohletu, tohletu vlastně, jakoby přítomnost v boží dlani otisnul do toho studia. Samozřejmě myslím, že jste to vydrželi rok, a dál to nešlo. No, bylo to hravé, bylo to trošku jiné. Dneska už je to zase hlavně zpravodajství, Tak to vypadá ano. takto. Jo, tak já, já, ano, vím, že třeba pro někoho bylo náročné, aby počasáři říkali počasí v iglu, když ano. byla zima. To jsme hledali měli... ten záběr a nemáme. Ne, tam. Nebo když byly sánky. Tam teda vidím teď, že je pozadí. To pozadí se každého čtvrt roku přemalovalo. Takže jako tam bylo zimní a Aha. podzimní a tak. Tak. tak jsme minimálně rok vydrželi. Jako, jo? No tak jo, přesto, tak přesto ty čtyři dobrý, dobrý. <laughs> vy máte ale samozřejmě silnou stopu nejen na poli architektury, ale také v kultuře. Jste jedním ze dvou zakladatelů divadla Sklep. Jak často vy sám ještě hrajete? Třeba za měsíc kolik vy máte představení? Tak já teď ve věku seniorismu jsem si dal takový odpočinkový rytmus a to je jedno představení za měsíc. Tak já Takže... poprosím ještě, že bychom se podívali trochu na jednu ukázku z divadla Sklep. Jen prapodivný pšouk. Jakoby krk. Tak brumlá to poslední stakato. A ji se klátí v propadlo. Na jevišti prázdnota nic. Ticho slovo nevysčeno. Já musím říct to za něj. Divadlo nezemre. V posledním reflektoru plá naděj. Bych tam skočil před 20 lety, ale dneska už ne. No, vidíte, to už jsem zapomněl. Vy to tam hezky komentujete. Je nějaká scénka, kterou hrajete, jak si nejraději? Třeba držíte pořád ještě tradici vánočních besídek, divadla na Ano, sklep, To je kde A tam hrajete třeba pravidelně? Ano, tam, tam naopak hraju a teď s větším uvolněním, protože už to nemusím hrát potom celý rok, tak si to, tak jsem docela svobodný a, a tak si to užiju. Tak. A to na každý rok vymýšlíte novou scénku a, no, a ta ten, besídka musí mít vždycky jako novou originální no To byl originální věc. princip jako trvání sklepa, že je nějaká vánoční besídka, kde a vzniklo to úplně náhodou, že každý chtěl překvapit jiného svojí novou scénkou, to furt trvá, teď samozřejmě už je to třeba víc lidí a Teď vznikne čtyřhodinový představení a z toho se musí naporcovat medvěd na dvě hodiny, takže to je takový problematický místo osobních střetů. No a pak to se zase hraje rok, ale protože my neradi zkoušíme, tak to trošku ze začátku je nesnesitelný a když je to nejlepší, což je teď v listopadu, tak se končí a zase je tato, ale je to určitý motor, který udržuje to divadlo v chodu. Vy máte za sebou taky velmi výrazné a skvělé filmové role. Například já mám ráda výlet na Karlštejn, povídku z filmu Pražská pětka. Pustíme si ji. Vzpomenete vy si na to natáčení ještě teď, jak si po letech, jaké to bylo? No, už je to zapadlé hodně daleko. No ano, byl to léto, točíme v listopadu, tak si pamatuju. A, a teda pamatuju si hodně, že tam je scénka, jak mi dá facku ten řidič a já letím tím vozem a mám úplně vomlácený lokty, protože to jako dělám fyzicky, pak je to jenom zrychlený. A to byla jediná scénka, která se utopila. Pamatujete, jak se utopil vždycky nějaký filmový pás v laboratoři. Takže tohle bomlácení jsem dělal po druhý. No a já ještě se zeptám tedy v rámci architektonického zase vašeho nebo vaší stopy. Četla jsem, že pracujete na bráně na evangelickém sboru chrástu u Plzni. Ta realizace už proběhla? Nebo... No jo, ta jo? proběhla. A teď aktuálně něco takového máte ještě před sebou? Teď, abychom se vrátili h, do ano, k architektuře. Tak <laughs> no, mám takovou trošku jinou, kterou jsem ještě nezačal dělat a je to pohřebiště ze zajateckého tábora z první světové války v Bromovském výběžku u Martinkovic, ale zatím ještě jsem k tomu nenašel ten správný klíč. Tak já vám, pane Vábro, moc děkuju, že jste byl naším hostem. Aktuálně tedy zvu diváky mohou vždy ve středu večer na ČTAT sledovat vaše stopy v šumných stopách. Ať se vám všechno daří, hodně zdraví, mějte se pěkně. Děkuji.